Chito? Viene a sacar. Ah, no. Připrav se. Připrav se. Tři, dva, jedna. Připrav se. Připrav se. Pust. Tři, dva, připrav se. Tři, dva. Připrav se. Super. Pust. Připrav se. Dini. Ano, výborně. Připrav se. Připrav se. Super. Výborně. No, to ti moc nejde. Připrav se. Připrav se. Ano, výborně. Připrav se. Jo, super. Hodna, Jine, zbyš místo. Lacičko. Už je ty, jo? Pojď, pojď, pojď. Tak. Připrav se. Ano. Výborně. Připrav se. Připrav se. Fí. Ano. Připrav se.